Dobrý přátelé, tak co? Zachránili jste svou skupinu, zachránili jste své kamarády. Rychle jenom připomenu, mrkněte se, když tak na předchozí video, pokud jste ho neviděli, ale z, z rekapitulu zadání se postavení podle velikosti dořady vidíte na ty před sebou a máte za úkol uhádnout barvu svého klobouku, které ji nevidíte, ty klobouky jsou úplně náhodně, buď to černý nebo bílý a vy smíte říct pouze černá nebo bílá. Žádný podprahový signály, žádný intonace, žádný pískání, kašlání, podupávání a podobné triky. Zkrátka pouze ano nebo ne, černá, bílá, jedna, nula. A když se vás zachrání alespoň 9, když alespoň 9 uhádne svoj, správně spojí, svoji barvu klobouku, jste jako skupina zachránění. A pojďme se podívat na řešení. Jak uvažuje většina lidí? Jako první myšlenka, že jo? No tak, mohl bych to zkusit hádat. Jo, když budu hádat, je to 50 na 50, tak to asi není moc dobrá strategie, že jo? Protože e, možná jako se vás zachrání půlka, to znamená, že se nezachráníte, musíte zachránit aspoň 9 lidí, že jo? Když budete náhodně hádat, je jakási malá šance, že to všichni uhádnete správně, nebo že aspoň devět z vás to, to uhádne správně. Ta pravděpodobnost je jedna lomeno dvě, to celé na devátou, jo? To znamená, je to jedna ku pěti stům good luck, to bych teda nechtěl podstoupit. Jo? Dobře, tak jo, pojďme přemýšlet, jestli existuje teda nějaká výherní strategie, nějaký způsob, jak se stoprocentně zachránit. To znamená zachránit alespoň devět lidí a tím pádem celou skupinu. A, no tak co kdyby jste řekli barvu, kterou má ten borec před váma? Třeba vidíte, nevíte, co máte na hlavě, tak vidíte, že on má černou, tak řeknu, zachráním aspoň jeho, řeknu, že má černou, jo? Tak dobře, takže vy zachráníte tohodle, ten řekne, že má černou, ten se teda zachrání, vynáhodně taky, ale tenhle ten borec řekne, hele, ty máš černou, čili řekne černá, že jo? tím říká, jako, že ten před sebou má černou, ale on není zachráněn, on to odnese. Že jo? A tenhle ten, kdyby třeba před ním stál člověk s bílou, tak by to taky odnesl, a zase, zase nejste zachránění. Čak by to nefungovalo. Dobře. Potřebujeme totiž udělat to, abychom pomocí binární informace, černá, bílá, ano, ne, jedna, nula, byli schopni celé té skupině sdělit, jakou mají na hlavě barvu klobouku, každému z těch lidí. A to samozřejmě nejde, ale lze sdělit barvu klobouku tomu člověku, co je před vámi a zároveň těm ostatním, Poslat dostatek informací o tom, aby až se dozvědí barvu tohle z toho člověka, aby tento člověk věděl, jakou má barvu klobouku. A až tento řekne svou barvu klobouku, aby tedle věděl, jakou má barvu klobouku. A jak to uděláte? Uděláte to následujícím způsobem. Já si tady přikreslím ještě dalšího človíčka, budeme jich mít jenom sedm. Celý to funguje jako úplně na libovolném počtu lidí. Jo? A to řešení je takový, že vy, Řeknete černá, pokud před sebou vidíte sudý počet klobouků černých a řeknete bílá, pokud vidíte lichý počet černých klobouků. Takže já si to nenapíšu. Řeknete černá, pokud vidíte před sebou sudý počet černých, jo? A řeknete bílá, pokud vidíte lichý počet bílých, euh, lichý počet černých, jo? Tak. Pojďme si to zkusit. Jste tady vy a říkáte: Vidíte před sebou čtyři černé klobouky. Řeknete černá. Úplně náhodně jste se zachránili, jo, dobrý. Ale kdybyste měli na hlavě bílej klobouk, tak byste se nezachránili. Zkrátka, vy to máte 50 na 50. Nicméně, tím, že řeknete černá, říkáte tomuto člověkovi: Hele, já před sebou vidím sudý počet klobouků. Ale co vidí on? on vidí jenom lichý počet klobouků, že jo? To znamená, že on musí mít na hlavě černou. A tudíž řekne také černá. A tenhle ten slyšel vás, jak říkáte černý, e, říká, jak říkáte, že černá, tudíž, řík, tudíž on ví. Hele, tenhle ten viděl před sebou sudý počet klobouků. Tedle měl na sobě černý, protože tenhle ten člověk už ví, že Tedle to odpověděl správně. A tudíž, když vy jste viděli sudej počet, tedle měl na hlavě černý, tak tehle ten musí vidět před sebou lichý počet. Já vidím taky, taky lichý počet, to znamená, já musím mít bílej. A tenhle ten člověk zase si řekne: Dobře, tedle viděl sudej počet, tedle má černý, tudíž tedle musí vidět lichý počet, protože má bílej, že jo? A tedle má bílej, tudíž odsaď dál musí být lichý počet černých klobouků. Já vidím před sebou dva černý, tudíž musí mít, tudíž musí mít černý. Jo? A tak dále, a tak dále. Čili vy řeknete, jaký, jestli sudej nebo lichý počet klobouků černých je před vámi. Že jo? A to dá tomuhle tomu člověku informaci o tom, jestli má na sobě černý nebo bílej. A z toho si dokáže tenhle ten složit, jestli má černý nebo bílej. A tedle, a tedle, a tedle, a tak dále. A, tak dále. a ve finále se zachránění a mně to přijde úplně krásný, nádherný, jak vlastně z jedné malinkaté informace vy můžete poslat řetězem de facto uh, té logické dedukce uh, tu, tu informaci všem těm dalším. Tak jo, přátelé, doufám, že se vám to líbilo, mějte se krásně a uvidíme se někdy příště. Čau!